Nazdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska jsem úplně si myslel, že točit nebudu, ale točím, protože mě inspiroval známý to kontroverzní, nevím, youtuber Herr Adolf se svým videem o eutanázii, takže chci k tomu říct nějaký svůj názor a nějak shrnout ty jeho argumenty, nebo ne jeho, ale ty co, argumenty kolem co toho jsou a tak. Takže jdem na to. Takže jo, hlavní důvod, proč to točím, je to, o čem právě mluvil Adolf ve svém videu. To máte v popisku, určitě se na něj mrkněte, má teda 40 minut. Protože to vzal hodně zevrubně, ale hodně tam odkazoval na jednu odbornou přednášku, z který tam jsou záběry, takže si myslím, že to je docela zajímavý. Mě to video bavilo na rychlost 1,2. Tak tam zmínil důležitou věc, jo, že velký problém té eutanázie je, ačkoliv to lidi celkem podporujou, nebo nějak statisticky, tak se o tom nemluví. Jo, a nějak se to prostě neřeší ani na tom YouTube vlastně. Když jsem mu říkal, že asi na něj natočím reakci, tak mi říkal, že budu druhý YouTuber, co o tom bude točit. Takže tak, to je ten důvod. A já na to mám docela nějaký názor, takže proto to chci zmínit a nějak to shrnout. Ten můj názor je, a shoduju se s těma asi 66% lidí, kteří podle nějakého průzkumu to podporujou, že jsem pro zavedení eutanázie podle nějakých přísných regulovaných podmínek. A tam právě na začátku on citoval, nebo zmínil, bylo tam citováno to video, kde zmínili, že teda byly jsou nějaký průzkumy, že 66% lidí to podporuje, asi 12% jsou vyloženě proti, pak tam je nějaký procento, 14%, že spíš ne, ten zbytek spíš jo, nebo asi neurčitě. Takže je tam dost velký poměr mezi tím, kdo to chce a kdo nechce, samozřejmě průzkumy, jo, nad tisíce lidma a tak. Ale obecně to je téma takový, který jakoby lidi to celkem podporujou a i ty argumenty pro to jsou docela jakoby logický a ty argumenty proti jsou takový jako nedost přesvědčivý. Jo. Možná to je i ten důvod, proč to tak nefrčí, protože to je takový jako zvláštní téma. Jo. Ono, já to hodně srovnávám s tím tématem těch homosexuálních svazků, manželství a LGBT a tak. Protože tam je úplně někdo jiný, kdo to jako za to lobuje a prosazuje. Jo. Protože za ty LGBT práva lobujou ty LGBT lidi, i třeba mladí, hodně aktivní, a organizovaný dobře a tak, je to celosvětový nějaký hnutí. Když to ta eutanázie, to se řeší většinou, když lidi umírají, takže buď to řeší ty lidi umírající, nebo jejich rodina, která vlastně, když pak ten člověk umře, tak už to je vyřešený, dá se říct. Jo, a prostě, jakoby, kdo by o tom moc mluvil, jo. Zároveň je proti tomu relativně, jakoby, lobby hospiců a obecně křesťani, respektive asi zase katolíci, jsou taky radikální, tak ty proti tomu jakoby mluví a je to takový hodně citlivý téma a asi to k tomu musí nějak dospět jakoby líp, ale možná právě třeba tohle video tomu trošičku poslouží. Rád budu za vaše názory, to říkám už teď, takže mi pak napište komentář. Já zmíním pár věcí z toho Adolfova videa, který mě zaujaly, něco jsem právě ani nevěděl a jsou tam i ty argumenty a pro a proti. Co mě hodně překvapilo je, že vlastně už dlouho je legální takzvaná pasivní eutanázie. To jsem vlastně asi nevěděl, ale i když mám pro to příklad. Vlastně pasivní eutanázie se říká to, že vy jste vléčený z nějaký nemoci, těžký jako rakovina tak, a vy můžete prostě podepsat jako reverse, prostě říct těm doktorům, hele, už nechci, abyste mě léčili a chci vlastně být třeba do domácí léčby nebo něco, já už nechci, abyste mě léčili a vlastně propustili, jo. Tak na to normálně lidi mají právo a využívá se to. A mám pocit, že takhle to bylo třeba s mým dědou, já ho zmíním, ono by mu to nevadilo, si myslím. Který vlastně taky vlastně umíral pak na rakovinu a umřel vlastně doma, jo. A i v těch posledních fázích nebyl nikde v nemocnici a zvládal to takhle nějak. Takže to mě překvapilo, že tohle jakoby existuje a nikdo s tím jakoby nemá problém. A paradoxně ta pasivní eutanázie funguje vlastně ještě trošku hůř než pak ta aktivní, protože ta pasivní eutanázie, když si někdo takhle podepíše ten reverse, tak to vede k tomu, že ten člověk dožívá klidně v nějakých jako bolestech a nějakým utrpení a je to prostě, je to takovýhle trápení. Když to ta aktivní, kdyby prostě tam došlo fakt tý asistovaný sebevraždě, dá se říct, tak vlastně se to naopak tomu utrpení vyhne, jo. Tak to je jen zajímavý takovýhle bod. To je vlastně jeden z těch argumentů pro, že už to nějakým způsobem děláme a vlastně nějakým způsobem to funguje. Druhý byl ten, že to ty lidi podporujou.
Pak tam je ta základní otázka, která se kolem toho týká, to tam zmínil ten ten nějaký doktor chirurg, který ho tam hodně Adolf pouštěl, ne, Kafka, Pavka, nebo jak se jmenuje, že vlastně to rozhodování, jestli chceme to eutanázii, anebo ne, tak je rozhodování o tom, který právo je podle nás důležitější. Jestli jakoby právo na svobodný rozhodnutí, jestli to, ta naše svoboda se rozhodnout je víc, než ten náš vlastní život, jo. A dá tam dobrý příklad, že když se vezmeme třeba Jana Palacha, který prostě obětoval ten svůj život za svoje nějaký svobodný rozhodnutí vyjádřit prostě nějaký postoj, názor, a my tu jeho oběť vlastně adorujeme povětšinou, protože to mělo takovýhle obecný přesahy a píše se o tom, ví se o tom a tak. Ale když by prostě takovýhle rozhodnutí udělal někdo těžce nemocnej v kruhu své rodiny, nebo obecně sebevraždit jako takový, bez nějakého vyššího přesahu, tak je vlastně odsuzujeme, ale ve své postavě, ve své podstatě z hlediska toho rozhodnutí toho jedince je to stejná věc, jo. A to, jestli to má nějaký přesah, to je pak, jak to hodnotí ty ostatní, jak on to podá, ale takhle v jádru principu je to stejný, jo. Takže tomhle, takže pokud bychom nechtěli být pokrytci, tak bychom měli nad tím minimálně uvažovat smířivějc, pokud jsme proti tomu. A další vlastně, co je pro, nebo to už jsou, to nejsou ani tak pro, to spíš, co jsou ty proti. A ty protiargumenty se dají lehko vyvrátit dalšíma těma protiargumentama, nebo tak. Protože teda, co je teda proti té eutanázii, to se tak řeší, to jsem tak pochytil se z toho videa, tak. Velký argument, který se, benzín, to už tady toho nebyl, velký argument, který se hodně používá, je, že by se to prostě zneužívalo, že by se prostě takhle vraždili stařečkové nemilosrdně a tak. A k tomu jsou dvě velký výtky. První zase zmiňuje ten doktor, že prostě všechny lidský vynálezy se prostě dají zneužít, včetně, já nevím, kuchyňskýho nože. Jo, takže pokud chceme být jako konzistentní v tomhle názoru, že když se něco dá zneužít, tak bychom to měli zakázat, tak bychom měli prostě jíst rukama. A to se dá stáhnout i na atomovou energii a na další věci, které jsou zároveň prostě zneužitelné a zároveň prospěšné. Takže tohle vlastně argument není. Další věc, co je proti tomu, to tam Adolf moc nerozvinul, což je trochu škoda, většinou je důkladnější. No on tam zmínil, že tam promlouval nějaký týpek, co vystupoval z pozice hospiců a lobby hospiců. Adolfu se nelíbil ten jeho přístup, jak argumentoval asi nějak arrogantně, tak ho ani nezmínil, to je dobrá selekce názorů. Ale ono to tam pak zaznělo trochu, jo. A to je, ten argument si myslím je o tom, že vlastně ty hospice jsou o tom, že se zpříjemňuje, jakoby to dožívání těch lidí zpříjemňuje, ve smyslu, že se jakoby tlumí bolest, jo, a umožní se těm lidem nějakým způsobem i s konzultacema vypořádat jakoby s tím svým životem, jak se s tím smířit, s rodinou se rozloučit a tak, že se poskytne tohle zázemí a nějaká jakoby lepší péče a že ty lidi dožívají v relativním míru, bez bolesti a tak. A že jsou statistiky údajně, že prostě když ty lidi jakoby chtěli tu eutanázii, chtěli prostě umřít, nechtěli už dál v tom pokračovat, tak když se jim právě podáním těch sofistikovaných léků, když se jim ta bolest jako zmírnila a snížila, tak hned ty svoje souhlasy vlastně odvolávali. Takže otázka, co to je přesně za studii. Ale může to být relativně platit, ale s tím je potřeba důležitý říct, že, a to se vztahuje na ten argument s tím zneužitím, že samozřejmě, když se ta legislativa by se nějak zavedla, tak se tam dají nastavit dost přísné regulační podmínky, které omezí to zneužití a omezí i to, aby ty lidi se rozhodovali v nějakých chvilkových jakoby stavech mysli. Jo. A třeba ta eutanázie zavedla snad v Belgii a v Holandsku, nebo ještě někde jinde. A tam třeba ty pravidla jsou takový, že vlastně když se rozhodnete pro tu eutanázii, tak 4 týdny trvá, než se to vůbec nějakým způsobem schválí, to asi nějaký komise schvalovala tak. No, takže pokud by se tam řešilo to nasazení těch utěšujících léků, tak ten člověk má dost času jakoby to odvolat. A já si myslím, že tohle rozhodnutí je tak dost zásadní, že a lidi se obecně té smrti obávají nějakým způsobem, že když se jim dostane nějaký úlevy, tak to prostě odvolají. Jo, to, dá se to nastavit takhle tímhle způsobem. Co je? Vybavujou. Dá se to prostě tím způsobem pokrejit a ta regulace se dá nastavit tak, že to zneužití tam není a takhle to přesně se děje i v těch zemích, kde to už zavedli. A poslední asi ten proti argument, a to tam
taky Adolf tam pouští toho typka, co to mluví, ten to mluví z pozice vlastně křesťanů, to jo, on ten Bavka tam řekne, že je věřící, já se taky považuji za křesťana, mám jiný názor. Jo, takže z pozice těchto těch, jakoby, tak já budu říkat katolíku, ale obecně asi těch, jako, fanatičtějších. Takže vlastně, on co tam říká, jo, vy tady říkáte svoje názory, ale my bychom měli hledat pravdu. A pak poskytne svůj názor a označuje to za tu pravdu, že jakoby to, že ten život jsme si nedali sami, že jsme ho dostali teda od Boha. Takže bychom ani my sami neměli být ti, kdo se toho života zbavujeme, jo. Že by tohle měl rozhodovat ten Bůh. A on to formuluje i tak, že my se baví, že se tam oni bavili o tom, že já mám právo na to, umřít, jak chci, ale on spíš by mluvil o povinnosti žít, že máme vlastně povinnost žít, že ta sebevražda prostě není řešením a že máme povinnost žít a že i v tom utrpení může být nějaký objevný sebenalézací proces a tak. Takže to tam takhle dá, proto by ta eutanázia neměla fungovat. Ale tomu jsou jakoby dvě dost zásadní výtky. Jo. Když už budeme mluvit o tom, že ten Bůh teda rozhoduje, když nám dal ten život, že by nám ho měl brát, tak bychom v tu chvíli měli odmítnout, ale i ty praktiky ty západní medicíny, třeba ne hospiců, protože ty neléčejí, ty jen utěšují, ale obecně západní medicíny, která za každou cenu brání tomu, aby ty lidi prostě umírali a bojuje se proti té smrti, už jsem o tom mluvil víckrát, jo, a když ten pacient umře, tak je to prohra. Jo, to znamená, kdybychom to měli svěřit do rukou božích, tak bychom ani neměli mít takovýhle radikální léčby, neměli bychom prostě zasahovat až tak moc, držet někoho uměle při životě, roky třeba, jo, úplně na umělých orgánech, prostě úplně nepřirozeně. Tak pokud tohle by měl rozhodnout Bůh, tak by to taky nemělo existovat, jo. Takže zase tenhle argument je hodně na vodě. A druhá ta zásadní věc, a to tam taky Adolf zmíní, že tenhle ten pohled, tenhle ten náboženský nebo duchovní, tak to není univerzální pravda. To je zase názor těch lidí, co tomu takhle věří. Ale prostě lidi, co nevěří v Boha, nejsou pobožní a nejsou členy žádné církve, tak ty prostě v to nevěří. Oni nevěří tomu, že jsme ten život dostali od toho Boha. Jo? Ten život vznikl prostě nějakou sofistikovanou náhodou, dá se říct, nebo nějakým vesmírným prostě procesem, kdy se z chaosu stává řád. A je to neosobní záležitost, je to přírodní věc. Takže prostě tam nějaká povinnost vůči nějakému stvořiteli prostě není. Jo? A mnohem zásadnější v tomhle světě je ta moje svobodná vůle, která si chce rozhodnout o tom, jak prostě umřu. Ten život je můj, dobře, nedal jsem si ho, i když v případě nějakých umělých oplodnění ty lidi ten život dávají, dá se říct. Ale nedal jsem si ho, ale prostě žiju ho a je můj. Neprosil jsem se o něj zároveň, sice mi ho nikdo nedal, ale já jsem se o něj neprosil, takže v tu chvíli si ho můžu chtít jít. A ty lidi, pokud chtějí tyhle ty křesťani, když to takhle řeknu, dneska si zase svítím, všimli jste se. No já to mám pak v editu nějak přebarvený, že kdo ví. Když ty lidi chtějí takhle žít a takhle trpět třeba a nechtějí páchat ty eutanázie, tak nemusí, nikdo je do toho nenutí. Jo. Ale oni sami by neměli nutit tohle svoje náboženské přesvědčení, který rozhodně není většinový, mainstreamový v České republice na to. Tak by ho neměli nutit těm lidem, který prostě jim tohle je úplně někde, jo, který prostě na to nevěří. A s tím já taky souzním, já nevím, jestli já sám bych při nějakým trpení chtěl jako páchat asistovanou sebevraždu. To je takový těžký o tom mluvit teďka. Ale taky si považuju to rozhodnutí o tom, že jakoby to tam patří a když ten člověk je fakt schopný se rozhodnout a jsou tam nějaký mechanismy, který se o tom baví, takže už ta naše medicína je taková invazivní, tak bychom měli dovolovat i tohle. Jo. Ale zároveň se mi líbí i ta činnost těch hospiců. Jo, nevím, jestli aktivně vyloženě lobujou proti té eutanázii, jo, s nějakýma takovýma neúplně silnýma argumentama, tak to už jako není úplně košer, ale jinak ta jejich činnost je samozřejmě super. A obecně ten vztah společnosti ke smrti je takový vadnej, že se to až teďka trochu napravuje a ty hospice tomu vlastně pomáhají, protože jdou proti tomu trendu té medicíny, jakoby za každou cenu bojovat proti té smrti, ale jsou o tom přijetí té smrti a nějakým způsobem jí vzít do toho svého života a nějak jakoby důstojně prostě to nějakým způsobem končit a umřít nějak jako v klidu a mít možnost se rozloučit s tou rodinou a tak. Takže jo, prošel jsem tak nějak všechno, je to dobrý. Docela se mi to povedlo, nečekal jsem, jaký to dneska bude. Takže díky za dokoukání, jak jsem říkal, napište mi k tomu názor, co si o tom teda myslíte. Spíš mě zajímají ty argumenty proti, jo. Já jsem tady, nemám po ruce žádný statistiky a tyhle ty studie a tak.
takže to taky si můžeme tak nějak jakoby, o tom pobavit. Klidně to téma se do něj zahlobám víc. A takže to mi napište, pokud se vám to líbilo, ani ne, jestli se mnou souhlasíte, ale pokud se vám to líbilo, tak hoďte like a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Jo. A já když tohle říkám, sice jsem si z toho teď dělal rozlučovací hlášku, tak já fakt nevím, kdy to video bude a o čem bude. Jo. Fakt to teďka nevím, jo. Občas si trochu něco plánuju, nevím. A mám dneska nehudební outro, takže se nebojte si ho pustit. Tak jo, tak to už je všechno, mějte se a čau. Chci točit, ale prší vytrvale. Dneska měly být 30, sluníčko, vedro, takže jsem vyrazil hodně na lehko. A kolem 4. začalo i v Praze normálně pršet, i s bleskama nějakýma, i když to ne úplně u nás. A to vydrželo až do teď.